A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ivan Bartoš. Vám hráli pirátsky na antre, abyste si toho všimnul. Ivan Bartoš, říká se u vás předseda? Říká se u nás předseda, no. Takže jste předseda pirátské strany? Je to tak. Vy jste Česká pirátská strana nebo Piráti? Máme zkratku na ministerstvu zaregistrovanou Piráti. Oni to píšou s malým pale, to je zkratka s velkým p. Ne, ale třeba Lidovci, ty jsou z malým. Ale vy jste jako oficiálně Česká pirátská strana. No tak teď máte takový nádherný období, že jo, uspěli jste ve volbách. No nádherný. No tak uspěli jste, no tak... Bylo to vítězství, bylo super. My jsme teda měli tu ambici na těch 10%, no, to splnilo. Je to skvělý, už sedíme v té sněmovně, no, ale... No teď se to bude jenom zhoršovat už, no. Myslíte? No to nejlepší máte za sebou, to je jasné. Já si myslím, že to, že když jsme se prokousávali těch 8 let prostě tou politikou... Ne, to já nemyslím. Teď už nás čeká jenom ta super práce přece. Si myslíte? No já jsem o tom přesvědčen. No tak prosím vás, jak to tam vypadá pro vás? Vy jste nový, to je zajímavý, že jo? To mě vždycky baví, když tam přijde někdo novej, protože on osvěží ten svět té politiky, i kdyby nechtěl ten, kdo tam přijde novej. Protože oni jsou tam 20 let zarostlí některý, že jo? No já si myslím, že třeba personál a ochranka té sněmovny jsou z nás úplně nadšený. Oni nás vyhazují, co tam děláme v pátek v 5 odpoledne. A my jsme tam přišli v sobotu a oni, v sobotu sem ale přece nikdo nechodí, no. Tak se zbližujeme s tím, no to jo, to s tím personálem na té vrátě, je to super, v restauraci nás mají taky rádi. A překvapilo mě to teda, protože... Pozor, to taky zdání klame, ona ta ochranka je taky ráda, když vypadnete, že nemusí nikoho chránit a může jít domů. Jo, ale jako to vás ctí ten elán, kež by vám vydržel. Znáte to, člověk se líp učí pohodlí, než námaze. No tam furt do schodu člověk musí chodit, no. No, no a pak si řekne, co tam budou furt lítat, že jo, tam ty taky nelítaj. No a za rok je z vás řadovka. Nehrozí to? Já si myslím, že to nehrozí, no, protože ty holky a kluci, nebo ženy a muži za ty piráty, co se dostali do té poslanecké sněmovny, tak já některý ty lidi znám fakt od začátku, třeba 8 let. A neznamená, mně nepřijde, že jako... A já jsem to měl v nějakém tom prvním projevu, jak jsme juchali v té Uhelně, najednou tam bylo 100 novinářů. To nikdy jsem tolik dohromady novinářů ani neviděl a to jsme dělali podle mě jinčí věci, než vlastně jenom počítali nějaký hlasy ve finále. A já jsem tam těm lidem říkal, jako hele, pro nás se, tak my jsme chodili do té sněmovny místo práce na ty výbory, podsouvat těm poslancům, co by tak jako si mohli o čem taky přečíst, o čem hlasujou. A teď vlastně my tam jsme ty, kteří to mají načtený a můžou to dělat. A tak já jsem jako apeloval na ty lidi, hele, tak my konečně můžeme dělat to, co jsme celou dobu chtěli. Ale jako na těch pirátech jako takových se nic neměním, teď my ani nevíme, co s těma penězma. Nebojte, ono se to nějak vymyslí, ale... Jako, asi to, asi... Podívejte, jak to teda bude ve sněmovně? No já si myslím, že jak se na to dívám, tak do druhého. Asi první pokus o sestavení vlády, nebo o získání důvěry nevíde a na ten druhý... To tady všichni říkají, se to podaří. Promiňte, že vám to skáču, a můžete mi to říct trošku věcněji. To znamená, zvolíte někoho nebo nezvolíte? No. Když nezvolíte, bude se volit znova. No. A takhle to furt jde dál, no. A takhle to jde furt dál, jak dlouho asi tak myslíte? No já doufám, že to bude rychlý, protože my už připravujeme věci pro ty výbory a vlastně my jsme, že ty volby byly před více než 14 dny a na to, že tam vlastně všichni sedíme v tom baráku spolu, jo, to SPD nad námi, komunisty jsme teda... Ale na SPD buďte hodný, nemůžete s váma za to, no to už mi takhle mi nějaký volají, takhle, no. Ale oni to říkají jako v dobrým, jo, že mi vlastně chtějí pomoct, ale... No oni vám pomůžou, že vás baví života, no. Jako, no. To by museli dát to třetí patro bez výtahu, kde bydlím, ale to nedávám ani já, ale je to takový strašně jakoby zaseklý, jo. My si píšeme ty SMSky a přitom by stačilo vyběhnout jako... No ale počkejte, co je zaseklý? Tak všechny strany dopředu říkali, že s Babišem nic cestovat nebudou. Ano, to jsme měli vyřešený na první schůzce se všema a už se o tom nemusíme bavit. No pak druhý bylo, že bude volen nějaký předseda poslanecké sněmovny. Tak ale vrátíme se k tomu. Ne. Nikdo teda s Babišem ne. No tak to je jednoduchý, tak se musí 7 stran domluvit, jak se staví vládu. Bez Babiše. No to tak jednoduchý není, protože ty strany to mají ještě, a my taky teda, vice versa s kým jako taky ne. Tak když se domluvíte 7 stran, postavíte vládu, bude to teda ohnivá vláda 7 stran, že jo? No.
A je to? No hele, to nejde, protože my v té naší strategii máme, že i to SPD a to KSČM nás vadí a prostě my musíme tak být počkejte, v opozici. Tak to nejde s Babišem, tak to nejde bez Babiše, tak volby. No, blbě to dopadlo, já si myslím, že ten Andrej Babiš se domluví, no, tak dneska už se, nebo včera, nebo kdy se tohle vysílá, tak už jako komunisti řekli, že jim to vlastně tak jako ne. Takhle. Že jim to tak jako nevadí, jo. Nezapomeňte, že v tom, že jste nový, je kus toho ideálu, že budete jiný. Jak se zjistí, že nejste jiný? Čímž to smrdí? Protože jste jenom lidi. No tak to bude fakáč. Bude muset asi hodně chodit do takových pořadů, aby ty lidi viděli, jaký jsme normální. Ale já ani moc nedělám rozdíl mezi tím Události komentáře a tím, že jsem tady, možná mě to přijde... To dělejte, přijde... prosím vás. Dají mi to jako... No dobře. Možná to považuji za životní krach, že bych dělal Události a komentáře. Ne, možná jako, že to, že mě nejvíc mě tady vynervovala paní produkční, říká, nebuďte hlavně nervózní, buďte takový přirozený. A já jí říkám, no ale já jsem ale přece úplně stejný kamkoliv jdu, ne? Jako já si neberu nějakou, snažím se mluvit spisovnic i zde. Ne, tady nemusíte. Je, výborně. Tady dokonce můžete být i s tím vaším účesem svobodný. Jsem to zkrátil včera, do kulicha. A už se poděláváte malinko. Ne, to je do kulicha. Jestli chcete, můžete chodit v šatech, já vám seženu od bandy, jo? To on vás oblíkne. Teda nevím, jestli piráty, to nevím, ale ten oblíká mě, mohl byste mít to samý. Výborný šat. Je to dobrý. No, ne, ale mně se to líbí, že chodíte s těma levlasama do sněmovny. Já mám pocit, že se tam objevili lidi, mě to baví, že některý starý prděši z toho musí omdlívat. My jsme jich tam právě moc zatím jako nepotkali, teda, ne? Tam jsme furt, no. Ne, mezi náma, ono, ale to je pracný, ne, ráno si to dělat tohle. No, co nedělá každý ráno. To máte celý rok, jo? No, takhle, to už mám někde od nějakých 20 a... Od 20? No, a měl jste si od té doby hlavu? Jo. A to si... s tím se normálně jako chodí prostě ke kadeřnicím, jo, tam si dáte kafe. Jo, a oni vám to splejte? Oni to jako opravujou, protože to odrůstá, že jo, a teď správně... Jo, já mám to samý, já jenom se stříhám. Ale mě to je sympatické. Občas se do toho jako i nějaký jiný vlasy třeba musí, jo, když to třeba to, no. Jo, že vám tam dají příčesek? Si, no, jako my vždycky si říkáme, že jsou to vlasy mrtvé holky, ale nejsou, to jsou někoho, kdo ty vlasy prodá. Pardon, mohl byste se na mě trošku natočit takhle? Jo, to je pěkný, no. No. A právě ale na spaní to je blbý, ne? Protože když si takhle přeležíte šlic potom... Je to, no, je to. Takový, že tady ráno máte pruhy, jako... Ale ono to pak zase zmizí, za to vrásky nemizej. Vrásky nemizej, no. Ale vrásky to je výraz něčeho jiného, víte? Zralosti. No, zralosti, a to byste viděl, co to s některýma ženama dělá. Myslíte, že budete mít vrásky? Já si myslím, že jo, no, jo. Už teď tak krčí to čelo, jo. Já myslím, že po prvním volebním období Tutově. No, on ten parlament ještě nemohl začít pořádně, že jo? Vy se tam teprve stěhujete. Už jsme se nastěhovali. Dobrý, komputery dobrý. No, komputery tam nejsou, jsou tam takový malý monitory. Já myslel makety jenom, že mají. Že dělají, že to jako píše, že to je jenom kulisa. Tak my máme, jak někteří poslanci odborně říkají, ty noibůky. Oni říkají noibůky? Říkají noibůka, no. Jsou z Německa zvolený asi. No, to je. Nenastěhovali jsme se, je to krásná budova, fakt říkám, že pro nás je trošku takový jako potěšující, že jsme tam ty komunisty z toho prvního patra dostali, máme teď ty kanceláře, je to velký, furt tam všichni běhají, dneska přišel Jakub Michálek a říká, tyjo, to nejde, já nemůžu za tebou tady, když s tebou potřebuji mluvit, chodit přes celý ten blok, máme tu terasu, nesmí se na ní grilovat. Nesmí už. Nesmí, no, ona to je ta nad tím Malostranským náměstím, tak asi to... A doteďka se tam určitě grilovalo, ne? Já právě nevím, no. Jestli tam grilovali. Umíte si představit Kalouska, že negriluje? No, u komunistů na terase si nedokážu představit Kalouska. Komunisti Kalouska. Nevím, jak se na tom grilování. No, ale tam ta terasa byla tam předtím takhle. No, ale dobře, tak komputery tam nejsou, to jste si přinesli svoje. My jsme si přinesli komputery svoje. Je tam skartovačka, to je důležitý, jak se furt někde ztrácejí ty papíry s těma zprávama, jo, disky a tak, tak je důležitý všecko skartovat. A tak to je váš obor, vy jste studoval, že jo? Skartování? Ne, informatika. Ale skartovat umím. Skartování se studoval já, no. Zhruba tak bych charakterizoval moje vzdělání v komunismu.
Ne, ale vy jste dělal informatiku. Já jsem dělal filozofii, ale paradoxně jsem tam vlastně dělal tu informatiku, což ke konci studia bylo trochu problematický, protože už mě neměl kdo zkoušet, protože přece jenom to knihovnictví a informační věda je trochu jiný než to, co dělám, ale dělám v IT, no, v podstatě. No, ale tak jste v tom gramotnej, asi víc než takový ty starší poslanci, bych tipnul. A míň než mladší poslanci teda. Míň než mladší, to tak bývá. A vy byste mohli hacknout třeba komouše. No mně přijde, že jsme tak trochu... Tam i heslo bych tipnul. Že jsme tak trochu... Já jsem na tyhle ty témata byl v tolika jako politických debatách, jo. Ne, prostě někomu někdo jako ukradl ty e-maily a přihlásil se do Facebooku a teď ty politici to vykládali jako strašný drámo. Já nerad o tom potom mluvím, protože pak se mi může stát, že někdo hackne něco mě a budu za blbce, jo. Ale my přijde, jsme tak jako trošku hackli tu sněmovnu, tu politiku, jo. No. Tak oni se všichni jako smáli. Jo. Všichni říkali i na tom magistrátě, takhle se to nedělá, takhle se to dělat nedá. My jsme, když jsme ty 4 kluky naše dostali na magistrát v těch volbách s 5%, tak ve nevděčné opoziční práci, konstruktivní, najednou v té Praze jsme měli 17,5% po 3 letech. Takže asi to hackujeme dobře. Druhá věc je, že tady s těma věcma okolo, co se o vás píše, třeba, že jste levicový, hodně levicový, skrytí marxisté, napojený tady na Řecko, na toho jejich politika, tak co je na tom pravdy? Já jsem dneska ráno maminka mi volala, že na Haló noviny píšou, že mě platí Američani. A já prostě chápu, že těm lidem to vadí, že nemůžou to jako zaškatulkovat prostě tam, jak to tam znají, ale tak jestli chceme nějakou evoluci v té politice, ne jako revoluce, to tady dneska nějaký výročí, včera, já zase nevím, kdy se to vysílá, ale bylo nějaký tohleto výročí. Tak jako jestli člověk chce evoluci, tak prostě ty jako ano, změna vždycky nějaká bolí a já si myslím, když je ta změna pozitivní a vy nakonec přesvědčíte toho člověka, to je nejtěžší. Jo, jako já taky nechci nic moc měnit, já jsem zvyklý na ty své věci. Jo, tady to je v 10 hodin, tohle leží tady, teď to někdo někam dá, jinam to, já jsem s tou úplně zmatený, kde to leží, že jo. Naštvaný jsem na něj. A když ukážete těm lidem prostě, že to jako je pro ně ve finále dobrý a oni to pochopí, tak tleskají. A teď tleskalo 500 000 lidí, no. A my se podíváme teďko na to ještě, aby jsme ukázali, že vy jste tak trošku taky můj kolega, že jste vlastně v showbiznisu částečně. Tady to, když vystupujete s kapelou, ne? No to je stará písnička. Tohle je ze kdy? Tak 7 let možná, 6 let dozadu. No to jste měl teda parádní vlasy proti dnešku. No hlavně, že není slyšet ten text. No pak máme ještě jednu ukázku. Tohle je slavná písnička o Jirkovi Paroubkovi. Aha, a tohle ze Šlágr TV, ne? tohle je nějaký novější asi. Ne, tohleto, vidíte, jak mám dlouhý ty dredy? No. To je tak 7 let, to taky je úplně tohle dřevní doby pirátské strany, to je poznat podle tamhle vzadu, jak si to ten pán fotí, tak ten má ještě starý logo, tomu jsme říkali, vy jste říkal, že můžu mluvit to. Můžete. Tomu jsme říkali prdel, protože tam, jak to bylo takhle, ta trikolora na tom černobílém, tak to vypadalo jako zaříznutý kalhoty, takže už máme černý logo. No já jsem chtěl taky, aby lidi viděli, že jste tvůrčí člověk. Tak já jsem na tu kampaň, teda v kampani teď hrál na harmoniku, Ferenčík hraje na harmoniku, tak u nás to je skoro... Hodně harmonikáři. Já jsem od 6 let jsem hrál na harmoniku a teď v té pirátské straně je hodně muzikantů, no. No to muzikantů jo, ale hodně harmonikářů. No 2 konkrétně hodně. 2. A prosím vás, už je tam taky někdo, kdo vám hodně leze na nervy? Já myslím, tak my se... Ne, vnitrostranicky. Ne, vnitrostranicky ne. V té sněmovně. No. Už jste tam měl konflikt s někým? Já jsem tam nikoho nepotkal na těch chodbách. Niko? No my jsme se... A pane Bartoši, a jste si jistý, že jste v parlamentu? Mají to na dveřích, to tam je napsaný, a mám takovou kartičku. Jestli vám neudělali falešný parlament někde. Pro piráty. Tam dali cedule a na ženě, tam ty blbouny. Bacha na to. Vy jste tam ještě nikoho nepotkali? Nepotkal jsem pana Kalouska jednou na schodech a potkal jsem, když jsem hledal tu jídelnu. Jo, on bývá nedaleko, no. Nebo to. Tak jsem tam potkal právě i toho Ferryho, takže TOP 09 je tam také, ano. Jo, ty zas nevědí, že jsou v parlamentu možná. Ivan Bartoš.